vážení diváci, vítám vás u zpravodajství 48. týdne roku 2021, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Ve Strakonicích roste zájem o očkování. Výstava Žena 2021 bude pro veřejnost otevřena od 5. prosince. Břetislav Hrdlička zapálil první svíčku na adventním věnci města. V očkovacím centru v areálu Strakonické nemocnice roste zájem o očkování. Zdravotníci v něm zvládají očkovat až 500 lidí za den. V očkovacím centru v areálu Strakonické nemocnice zažívají po delší době opět vysoký zájem o očkování. My jsme už v minulém týdnu aplikovali vlastně více než 83 tisíc dávek vakcíny, s tím, že teď každý týden očkujeme přibližně 1200 dávek, přičemž třetinu tvoří dávky první, třetinu druhé a třetinu ty posilující. Takže přibližně 500 až 600 lidí se každý týden nechá nově naočkovat. Což je pozitivní. Je škoda, že to je až teď, když bohužel efekty vakcinace my poznáme, řekněme, až po několika týdnech. Tuhle tu současnou vlnu už to bohužel příliš neovlivní. Zažíváme nebývalý vlastně počet nově pozitivních pacientů v těchto týdnech. Naštěstí, díky tomu, že je ta starší část populace dobře naočkovaná, tak to převážně postihuje ty mladší věkové skupiny. Loni vlastně nejvíc pacientů, které jsme měli v nemocnici, byli třeba nad 70 let. Jo, tak těch je nakažených jako rozhodně mnohem méně než loni. Loni to bylo naopak, tím jak školy byly zavřené, tak tady nebylo téměř nic a většina byla pozitivní v těch seniorských věkových skupinách, jo, což teda naštěstí v tuhle tu chvíli není. No. A to, co je ještě důležité, je, že průměrný věk pacientů, kteří jsou hospitalizovaní s covidem a jsou očkovaní, je 80. A těch, co jsou hospitalizovaní a jsou neočkovaní, tak je kolem 60 let v tuto chvíli. Nová vlna pandemie zase plní nemocnice pacienty s covidem. Na aktuální situaci ve Strakonické nemocnici, kde jsme natáčeli ve čtvrtek 25. listopadu, jsme se zeptali jejího ředitele Tomáše Fialy. V den, kdy natáčíme, je ve Strakonické nemocnici hospitalizováno 42 covid pozitivních pacientů. Ty covid pozitivní pacienti jsou především na plicním oddělení, dále na reprofilizovaném gynekologickém oddělení, které jsme vlastně předělali jako na covidovou stanici, podobně jako v té poslední vlně, která byla před necelým rokem. Další pacienti jsou na následné péči a na ARu a JIPce. A jistě je třeba říct, že právě na ARu jsou ty nejzávažnější pacienti, těch je tam dneska 6. Tím se jakoby neblížíme se tomu vrcholu loňský podzimní vlny, ale ty počty narůstají a je bohužel taková obava, že v těch dalších týdnech ještě narůstat budou. Svou roli hraje i to, že situace v letošním podzimu je zcela odlišná než v loňském roce. Samozřejmě nezapomeňme na to, že v loni jsme byli v úplně jiné situaci. Za první sice nebylo očkování, na druhou stranu bylo všechno zavřeno. Jo, školy byly zavřené, v podstatě obchody byly zavřené. Dneska je všechno otevřené, takže ty sociální kontakty samozřejmě jsou mnohem větší, než byly. A to se projevuje v tom počtu těch nakažených. Situace mezi zdravotníky Strakonické nemocnice není naštěstí kritická, i když celá řada z nich kvůli covidu citelně chybí. Zatím k dnešnímu dni, kdy natáčíme, máme 21 našich zdravotnických spolupracovníků, buď to v izolacích nebo v karanténách. A zatím je třeba říct, zaplať pánbu, nejsou příliš na očr neboli na ošetřovačce se svými rodinnými příslušníky a s dětmi. Takže 21 dneska. Chybí nám. O to víc si Tomáš Fiala pochvaluje pomoc strakonických vojáků. My máme docela blízký vztah s vojenským útvarem ve Strakonicích a jejich vojenští zdravotničtí záchranáři chodí pravidelně, neboli i mimo covidové období, na stáže, na jednotku intenzivní péče a na ARO. A
tam se podílí na péči o všechny pacienty. A shodou okolností jsme se domluvili, že budou pomáhat i v této době, což je dobře pro nás. Strakonští zdravotníci začali nově vyjíždět také do škol, ve kterých očkují jak učitele, tak žáky se souhlasem jejich rodičů. Mezinárodní fotografická soutěž Žena Woman Strakonice 2021, která bude pro veřejnost otevřena od 5. prosince, doznala několika obsahových změn. Do 17. ročníku Mezinárodní fotografické soutěže Žena Woman Strakonice 2021 zaslalo své práce 98 autorů ze 17 zemí celého světa. Po dohodě s Františkem Zemenem, zakladatelem soutěže Žena Strakonice ze 70. let, jsme udělali následující změny v letošním ročníku. Zrušili jsme kategorie barevná i černobílá otevřená, což v praxi znamená, že do soutěže nelze zasílat fotografie na volné téma, například krajina nebo zvířata, ale pouze fotografie na téma žena. Zaslané fotografie hodnotila tříčlenná porota ve složení František Dostál, Petr Jedinák a František Zemen. Ty zaslané práce zasáhly kompletně jako spektrum, který v sobě obsahuje téma ženy od aktů přes nějaký sociální dokumenty, velmi překvapivé a vlastně osvěžující. Myslím, že ten výběr, o který jsme se snažili, je dostatečně reprezentativní a ukazuje, jak ta nejenom amatérská, ale i profesionální sféra fotografie jako neustále pracuje s tématem ženy a vlastně ho kultivuje. Porota rozhodla o vítězných fotografiích soutěže a hlavní ceně Grand Prix města Strakonice, kterou získal Jan Hronský z České republiky. Další oceněné fotografie vám představíme v naší příští reportáži. Bohužel termín slavnostního předávání cen autorům byl změněn kvůli další vlně pandemie. Původní termín slavnostního předávání cen a vernisáže 4. prosince byl přesunut na sobotu 26. února, čímž všechny srdečně zvu. Nicméně fotografie 17. ročníku Mezinárodní fotografické soutěže Žena Woman Strakonice 2021 bude veřejnosti zpřístupněna od letošního 4. prosince do 27. února příštího roku v prostorách Strakonického hradu. V černé kuchyni Strakonického hradu je k vidění tradiční vánoční výstava Muzea středního Pootaví, ale tentokrát není jenom o Vánocích. Vernisáží s úvodním slovem ředitelky Muzea středního Pootaví Ivany Říhové byla zahájena letošní vánoční výstava v černé kuchyni Strakonického hradu. Hudební doprovod zajistilo žestové trio Tritonus. Najít téma pro každoročně konané vánoční výstavy je podle Ivany Říhové těžké, neboť jejich návštěvníci chtějí, aby zůstávaly tradičně vánoční a zároveň, aby v nich bylo pokaždé něco nového. Tak my té letošní výstavě jsme dali název Když se řekne zima. A snažili jsme se představit některé činnosti, které se dělají anebo jsou spojeny jenom se zimou. Takže to není jenom adventní čas a to zvykosloví s ním spojené, nejsou to jenom ty oslavy církevních svátků, ale máme tady i různé řemeslné činnosti, které se na tom venkově dělaly především právě v zimě. Ať už to bylo draní peří, ať už to bylo předení na kolovrátku, a nebo třeba i ledování, a nebo svážení dříví tady z těch našich svahů. Pracovníci Muzea středního Pootaví tentokrát představili zimu také jako období, které milují zejména děti. Na té letošní vánoční výstavě jsme se snažili předvést nebo zobrazit i to, že ta zima není jenom vážné, těžké období, ale že to je také období, které prostě nás zve k různým hrátkám, radovákám a že to je období, které milují zejména děti. Protože když přijde sníh, zamrznou rybníky, řeky, je tady nekonečné možnosti jsou ke hrám.
Návštěvníci letošní vánoční výstavy v ní proto najdou celou řadu zajímavostí spojených se zimním obdobím. A návštěvník se třeba doví, že takové bruslení či lyžování vůbec není záležitost moderní nebo současného období, ale že to je záležitost, kterou už znali třeba 3 až 4 tisíce let před naším letopočtem, kdy nám archeologické nálezy dokazují nebo dokládají existenci lyží. Součástí výstavy v Černé kuchyni je i expozice vánočních stromečků, které zdobily školy nebo domovy seniorů z regionu. 15 metrů vysoký vánoční strom byl minulý týden přivezen na velké náměstí ve Strakonicích. Stepilý smrk pochází z Blatné od manželů Píchových, kterým rostl na zahradě 30 let. Nebylo lehké se s ním rozloučit, ale bylo to nutné, neboť svým mohutným vzrůstem a mělkým kořenovým systémem již ohrožoval okolní zástavbu. Proto byl pro letošní rok vybrán jako strakonický vánoční strom a ukotven na velkém náměstí. Jeho výzdobu zajistilo městské zahradnictví Václava Straky, které mělo k dispozici městem zakoupené nové ozdoby a světelné řetězy. Starosta města Břetislav Hrdlička společně s knězem Romanem Dvořákem zapálili první svíčku na adventním věnci a symbolicky zahájili advent ve Strakonicích. V době vyhlášení nouzového stavu se tak stalo bez účasti veřejnosti. Přítomen byl pouze štáb Strakonické televize. Vážení a milí strakoničtí, letošní advent začal trochu smutně a neosobně. Městský vánoční strom se letos rozsvítil bez nás, ale věřím, že ve vašich domovech budou také svítit krásné stromečky, protože světlo domova k Vánocům neodmyslitelně patří. Navzdory všemu, co nám dnes kazí dobrou náladu, bychom si měli připomenout, že na mnoha místech světa žijí lidé nesrovnatelně hůř, trpí válkami, chudobou a hladem. K tomu je stejně jako nás straší zákeřná choroba, se kterou bojujeme různými způsoby. Proto buďme šťastní za to, co máme, za možnosti, ve kterých žijeme. Advent je dobou čekání. Pro někoho na oslavu narození Ježíše Krista, pro někoho začátkem návratu slunečních dnů a pro všechny čekáním a vírou ve změnu k lepšímu. A pokud opravdu chceme změnu k lepšímu, začněme každý nejprve u svého svědomí a svého srdce. Proto dávejte ostatním to, co potřebují nejvíce. A to je vaše přítomnost, vaše láska, soucit a pochopení. Přeji vám za městský úřad, abyste prožili klidný a neuspěchaný advent, veselé a šťastné Vánoce. Přeji vám, abyste dostali dárky od srdce a hlavně, aby i vám dávali blízcí svou přítomnost, pochopení a lásku. Všem nám pak přeji hodně a hodně zdraví. A to je z našeho zpravodajství 48. týdne vše. Přeji vám krásné adventní dny.